Takže čus lidi, já vás vítám u dnešního unboxingu, koupil jsem si nové sluchátka herní od Ebluček a řekl jsem si, že teda bych na tom mohl udělat unboxing, ale nevím, jestli se vám to bude líbit. Určitě se vám nebudou líbit ty sluchátka, jak vypadají, ale jsou úplně mrdový. No, tak já se na tom pustím. Tady to už jsem rozsáhl předtím. To voní. Tady něco z kartonu. Tak. Tady mám nějaký popisek, ten je trošku zmuchlaný. No, popisek nebude počítat snad. Zase, že mi ještě k tomu něco dají. Jo, to tam patří na prv. Tak. Je to na přidávání, je to s mikrákem tady, tak na ně ty budu používat do videí. Tak. Krásný sluchatka, úplně mrdový. Úplně se mi líbí. Písničky to nehraje taky špatně, takže co jsem chtěl, tak to jsem rozbalil. Tak asi už se s vámi loučím, takže čau, já jsem Monty a dejte like na náš kanál Skittle Stars. Čau.